Nejsi ty Sobotka namluvnej? Podívej. Ten je, co? A nechci za něj moc. No jo, ale já už jsem si koupil stán. Tak ty nejsi Sobotka z Prahy, sakra. Ale ta průvočí říká, že prej tam straší. V tom lejně. Prdlaj straší. Já už tu vidím 300 let a ještě jsem žádný strašidlo neviděl. Naši mě straší, tak ho nemdou braši, jsme strašidelný kaši. Naši vzduchem se prohání dům vzduchem, jsou slyšlivým uchem a váhnou se mým uchem. Miluj mě, Nikolasi. Miluj mě. Já chci, abys to poprvé byl ty. Někdo mladý, krásný, svěží, nežný. Snaž se být nežný. Lásko. Má lásko. Nechrápej, Bohu, slyšíš? Tak nechrápej. Přemýšlím. A ty přemýšlíš, že to slyší celá věc, tak si otoč aspoň na bok. Potravuješ. Naše malku už spí. Ale nech to ty konečko, ohřej si ty šuka fletky. Co zase řveš? Ale jo. Docela si baťákne. Jo, šli s rybkou na višní. Co děláš s tou elektrikou, prosím tě? Co zrovna? No, zrovna teď když to bylo to, no. Hele, proč nejsem smíčka, já to neviděla. A taky nechápu, já budu do toho kopat, to je strašný, ale co je, furt se podívej, když to není pojistka. Zas budem šťastný, tak prosím zhasni svět. Zítra budem šťastný, tak prosím zhasni hned. Bude hic, Cecilko, hic bude. Václavka řídící chladí do sobrá. Mami, ty to pro vaše dobro, abyste byla na vstoupu, no tak, no. No. Jenom koukám ty. Takhle, šupe mi za ty nohy. Máme hezky, takhle si lehněte, přinesi nějaký noviny, ať se má čím bavit. Pojď se. Nechápu tady starou papavu stýčela. Já to znám. Už to pořádně nebo tě jdu fláknu. Aby zas nepasla. Furt králíka, každý den máme králíka. A vy Pinka to už nešli. Vy Pinka, že už taky nechceš králíka. Já tě rád vidím, to budeš koukat. Zvědni to, Hýma. No takovýhle pěkného králíka, co by děti tamhle v Africe dali, jen se koukni v televizi. Pořád to ukazují, jaký nejhlad. Ale vy nevíte, co mám dostačnosti, co byste do těch vydali. Což ty klemáci špená, špeš, špená. Král květiny špená, ten co manoučky špená. Nechceš toho na chvíli nechat? Jsem s tebou přišla dát řeč. O čem? Tak třeba o tobě, když u nás už skoro 5 dní a vůbec nic o tobě neví. Ty nezlob se, popovídám si, jo? Já to tady ještě musím dodělat. Škoda. Jindy už třeba nebudu mít náladu. Je nafrněná, už moc se jí daří. Je nafrněná, problematická. Je nafrněná, egoistická. Je nafrněná, hysterická. Je nafrněná, ironická.
že vás neznám. Nebojte se, ještě jsme se ani jenom nepřeklopili. A to už tu jezdím od března. Prosím vás, to už jsou hoštice. Jo, jenže nezastavuji. Nevystupovat, nezastavujeme, máme zpoždění, jede se furt, vystoupíte si až ve Volyni. Jede mašinka, kouří se jí